lidičky, já vás vítám u dalšího videa a v sobotu jsem vysplnil můj sen. Hrála jsem v záchranářích zraněnou dívku. Kochněte se sami. Dnes naši záchranáři vyjedou na pomoc děvčeti s pořezaným jazykem. Můžeš mluvit? Takže to bolí, jo? Ty se zřízla tím mixérem, jo? Na dispečerské lince má službu Jindra Kosinová. Záchranná služba Tísňová linka, dobrý den. Dobrý den, prosím vás, jestli můžu poprosit, pořadte záchranku, mám tady dítě, co sedla a praváky, mám pět půlruční, netuším, co se stalo, ale prosím vás, pošlete z někoho tady. Krvácí z úst, z pusy, z obličeje? Ano, má ručníka krvácí jako z úst, má totiž si řízla jazyk, protože ani nemůže mluvit. Aha. A jen mi podala telefon, aby jsem zavolala. V případě nespecifikovaného úrazu hlavy počítáme s tím, že se jedná o vážné zranění a postupujeme podle toho. Na jaké jste adrese? A je to Křižíkova 117, Přízemí. Křižíkova 117, Přízemí. 145 pro dispečing a příjmu. 145, máme tady pro vás výjezd a je to Křižíkova 117, dívka 11 let, poranění jazyka a oznamovatelka na vás bude čekat a mávat z okna, jo. Ale je to přízemní patro, je to prostě suterén. Pro dispečing 145 rozuměl, jedem. Ošetřit zraněné děvče okamžitě vyráží posádka ve složení Jakub Hruban a Martin Kubát. Mohou se jen domnívat, co se vlastně stalo. Poranění jazyka, ke kterému jede záchranka, není úplně obvyklý případ. Sanitka je na cestě, kdyby se stav toho děcka zhoršil, kdyby cokoliv se přihodilo, zavolejte zpátky, prosím, ano? Určitě, děkuji. Prosím, nashledanou. Jakub a Martin byli na místě do několika minut. Berou si nutné pomůcky a podle instrukcí z dispečinku míří za malou pacientku. Já nevím, jak je to daleko, ale tady je kolikátka. Myslím, že to bylo tam vlevo, jsem viděl. Kdyby jsme něco potřebovali, tak ty vše. No, tak vše. Pán výstavci, já tu vám otevřím. Čas jsou vystresný. Jo, zavří, no. No, maminka zase bude nějak. Vědí, že přijede, ale nemůžu otevřít. Dobrý den. Dobrý den, já jsem sousedka, pojďte dál. Sousedka. Dobrý den. Pejska tam nemají, nebo něco takového. Pojďte. Ne. Zvíře tam není žádný. Ne, není. Pojďte. Dobrý den. Pojďte. Ahoj. Co jsi dělala? No, já co? Si myslím, že tady něco s mixerem asi. Pojďte pozor. Hele, co s mixerem? Ano. Vypadá, že si užízla jazyk. Jak se jmenuješ? Ona nemůže chudák ani mluvit. Nemůžeš mluvit? Že to takže to bolí, jo? Aha. Dobře. Hala, tady kdyby náhodou. A vy jste, vy znáte, jak se jmenuje? Aneta. Aneta, jo? Anetko, já se... No tak vidím ten mixer, já se podívám, co se stalo, jo? Jenom otevři pusu. Otevři pusu. A máš... Já tam vidím stejně tom krev, jakoby, jo. Jsi schopná to odplivnout někam? Ale tu krev nepolikej, jo? Určitě jí plivej ven. Vyplivni to. Vyplivni to. A teď dobrý, já se podívám jenom, vyplázni na mě jazyk, pomaličku. Ta rána byla hodně krvácející, to znamená, já jsem úplně do detailu nevěděl ten rozsah toho poranění. Viděl jsem řeznou ránu, jestli to bylo ztrátový poranění, že tam chyběla špička jazyka. Nebyli jsme schopni zjistit, protože ta rána docela krvácela. Ta krev my teďkon asi moc nezastavíme, jo? To znamená, nepolikej to, jak budeš cítit, že máš plnou pusu krve, tak to vyplivni do toho, jo? A nějak jakoby, co jsi dělala, mi řekni? Co by tady, jako, mě se zřízla, no, jsi lízla něco, nebo co jsi dělala? U nás si dělala koktejl, asi vypadá, že si dělala koktejl, tak prostě ulízla ten mixer, no. Tak si nezřízla. Ty se zřízla tím mixérem, jo? Ale vypni to aspoň z nás, jo? Celé to ostří toho tyčového mixéru bylo zakrvácený a ten mixér byl bohužel v síti. Takže asi se řídila tím mixérem. Ale nic jiného ti není, akorát z té puse ten jazyk, jo? Dobrý. Nějakou alergii, nějaký léky, nic nebereš, jo? Dobrý, takže nic jiného tě nebolí, jenom ten jazyk. Já se na to kouknu ještě. Kolega začal holčičku ošetřovat, nejdřív ji zrevidoval, nebo zkoukl tu dutinu ústní, jak moc velké poranění to je.
Zjistil teda, že je to dost krvácí, tím, že celá obličová část i jazyk jsou velmi prokrvený, tak i malá ranka krvácí hodně a může to vypadat drasticky, nebo může to vypadat zle. A ty jsi tady sama, doma? Hele, já se... Ale teď sama, no. Hele, já se kouknu jenom takhle lžičkou, jo? Jenom to otevři. To je tady, to je vaše, já se kouknu, tak dobrý. Dobrý. Ještě vyplázni malinko. No, asi centák. Co se stalo? Anetko, co se ti stalo? Vůbec se o ní nestará. Co se ti stalo, Anetko? Víš ty kousek, co je ti? Řekni mi, co se ti stalo? Jsme tady ze záchranky. Jsi v pořádku? Já jsem odešel na chvilku a ukaž mi, co ti je. Co je, pane doktore? Řekněte mi to. Nic se jako neděje. Prosím vás, kdybyste doma byl, tak co? Prostě byste viděl. Pořád tady voláme záchranku. Vůbec se o ní nestará. A co by se zase do našeho bytu? Já už jsem vás nechala krát, prosím. Abyste sem nelezla. Jak jste toho bejt? Podívejte se, jak vypadá to. Sebe se nestaráte, ani u hovu se nestaráte. Jak je to možný? Hádky na místě zásahu jsou vesměs běžný, protože ty lidi jsou ve stresu, bojí se o své blízké, takže ty emoce tam hrajou velkou roli. My jsme na to víceméně zvyklí, ale musíme být stále ostražitý, aby nás někdo nenaopat. Takže většinou si ty lidi nenecháváme za zády, pokud to jde, a musíme se furt koukat kolem sebe. Běžte pryč, já nechci ani vás vidět, běžte. Sociálku prostě, protože není vás důvod volat sociálku. A díky paní, tady jsme my, jo, paní zavolala, no díky. Nerozumím, já jsem odešel na 5 minut jenom. No, to vidím na 5 minut, pořád tady necháváte samotnou. Proč? Já jsem vám říkal, abyste se mi nestal života. Vždycky se jenom staráte o to, co já dělám nebo nedělám. To není pravda, já se starám jedinou hopu. Nerozumím, proč se o ní nepostaráte. Já se o ní starám, já se to nemůžu, že chodím v noci do práce. Kteréhokoliv pacienta postupujeme podle nějakých algoritmů. My samozřejmě jsme tu ránu nebyli schopni nějakým adekvátním způsobem ošetřit. To finální ošetření opravdu můžou udělat až v nemocnici. A budu potřebovat nějaký doklady. Říkala, že léky nebere, alergická ne, nic není. Je to nic, pravda? Ano, je to pravda. A myslíte, že najdete kartičku pojištěnce vodní? No, snad. Já mě stačí, když mi to nadiktujete, ale možná na chirurgii to budou chtít vidět. Když ji najdete, dobrý, když ji nenajdete, tak mi to nahlásíte. Pamatujete si všechny ty údaje? Jo. Dobře. Tak jo, hele, já udělám jenom tlak. Nebojte se, má tam řeznou ránu, asi centimetr. Ono to teď krvácí, my to tady jako šít neumíme ani nemůžeme. Jo? To znamená, pojedeme na dětskou chirurgii, kde se na to podívají. Jo? Já jsem anestezek, jenom ať to nepoliká, bude to vyplivávat. Celou cestu to trošku bude krvácet, ale vidíte, že už to tolik neteče. Já se omlouvám. Jo, dobrý, v klidu. Zkuste se podívat po těch dokladech, jestli je najdete. Jo? Ať nám to trošku zjednodušíte, Anetka to bere statečně, nepláče, takže myslím, že je v pohodě. Samozřejmě vypjaté chvíle, spousta emocí není dobrý pro jakýhokoliv pacienta, zbytečně ho to rozrušuje a ten stav se může horšit. Neboj se, nic se neděje, vadu na kráse to mít nebude, jo? Oni ti jenom zašijou ten jazyk, já jsem to koukal, nevypadá to zase nějak úplně hrozně. Jo? Dobrý. Ale 170, já myslím, že hele, napichovat tam nebude, to je nesmysl, ta krevní ztráta k tomu neodpovídá. Hele, zbalíme to, tohle to si jdeme ještě do druhé ruky, tohle si to, když kdyby to tak, plivej to do toho jenom, jo. Hlava se ti nemotá teďko nebo něco? Laická první pomoc při takovéhle situaci je jednoduchá, to místo, no, ta řezná rána v té puse nedá se nějak stlačit, takže ideální je to chladit, vyplachovat, nepolikat tu krev. Některým lidem se z toho může udělat nevolno, můžou zvracet a my pak nepoznáme, jestli ta krev v těch zvratkách je třeba z žaludku nebo z té rány v puse. A samozřejmě potřebujeme kontrolovat i krevní ztrátu. Když to plivou před námi do nějakého sáčku nebo do nějaké nádoby, tak my máme přehled o té krevní ztrátě. Tak, můžeš? No, pojď. Můžeš. Tak, tady hlavou co nejvíc, jo? Tak, posaď se. A kolega vám řekne, jak budete moc dovnitř. A omlouvám se za to. Jo, to je normální, to se stane, člověk je ve stresu, vodíky se bojí. To je úplně je to jediný to, co mám, a jsem sám na ní. A... Já vám s tím pomůžu. Pomůžu vám s tím. Jenom máte v pořádku. Já se fakt omlouvám, děkuju. Teda jako... Paradoxně ta vypjatá situace možná zblížila sousedku s pánem, že vlastně sousedka pochopila, že pána to nestačí. Bylo jí ho asi líto a nabídla mu pomoc, že by tam docházela, pomáhala mu s hlídáním té dcerky nebo i s domácností. Tak, vy pojďte sem.
Dobře, děkuji. Prosím vás, jako v autě, jo, to znamená bezpečnostní pás a tak dále. Já všecko mi nadiktujete kvůli Anetce. A kdyby něco zajímavého, nějaký očkování a tak dále, někdy nějaký problém. Ne, nic, všecko v pohodě, žádný alergik, nic, všecko v cajku. Dobře. Na preventivce jsme byli, takže jako... Dobrý. Všecko má. Tak jo, trvalý bydliště máte tady v Křižíkovce. Ano, teda, Křižíkový. Jo? Dobrý. Kubo, já jsem v pohodě teda. Jo, já taky. Z lidského hlediska je to pochopitelný, když dělám nějaký šodo nebo nějaký krém, tak ačkoliv se to nemá, tak samozřejmě tu lžíci nebo ten rotátor taky volizuju, ale první, co udělám, to vytáhnu ze zásuvky. A děkuju a nezlobte se. Pohodě, já se potom zastavím. Můžu vás poprosit, já nevím, jak je tady s dopravou, kolega, tam my tam nemáme kameru vzadu. Určitě, já vám pomůžu. Neukázala. Jasně, můžete. No, dobrý. Paní, vidíš tam paní, jo? Lidé se často omylem kousnou do jazyka při jídle, mluvení anebo v jiných situacích. Toto poranění, pokud není hluboké, se většinou zahojí ještě ten den, vážnější do týdne. Anetce jazyk na chirurgii ošetřili a poučili jí, že nikdy nesmí olizovat nože či cokoliv ostrého. Ještě ten den se vrátila domů. Paradoxně asi toto nešťastné zranění pomohlo vyřešit složitou situaci svobodného otce. Hodná sousedka je od té doby blízkou rodinnou přítelkyní a pomáhá nejen s Anetkou. Tak doufám, že se vám video líbilo, určitě klikněte na like, komentář a sdílet. A těšte se na další video, čau!